Květen je ideální chvíle pro výsadbu tralek, protože půda je už teplá a rostliny mají dost času zesílit před letním vrcholem zahrady krásy. Dnes si ukážeme 10 nádherných vytrvalých rostlin, které v květnu startují nejlépe a pak se každým rokem vracejí silnější, hustší a působivější stále. Levandule miluje slunce, krásně voní, přitahuje opylovače a po zakořenění potřebuje minimum péče, takže je ideální pro elegantní a nenáročné záhony pořád doma. Třapatka nachová dodá záhonům výraznou barvu, dlouhé kvetení a zároveň láká motýly i včely, takže zahrada působí živěji a přirozeněji po celé léto. Šalvy okrasná vytváří svislé květní klasy, krásně kontrastuje s kulatějšími květy a zvládá sušší podmínky, což ní dělá skvělou volbu pro květen. Kšanta neboli nepeta kvete dlouho, tvoří měkké polštáře a jemně přepadává přes okraje záhonů, takže zahradě dodává lehkost, pohyb a klid po měsíce. Rudbekie přináší sytě žluté květy, které rozzáří pozdní léto a zároveň patří mezi spolehlivé trvalky, které zvládnou i méně zkušené pěstitele bez problémů. Denivky jsou oblíbené pro bohaté listy, spolehlivé kvetení a vysokou odolnost, takže zaplní mezery v záhonu a zůstanou krásné dlouhá léta bez námahy. Krásnoočko kvete bohatě, září teplými tóny a skvěle rozjasňuje přední části záhonu, kde vytváří dlouhotrvající barvu s velmi přátelským charakterem po celou sezonu. Řebříček je odolný, dobře snáší sucho a jeho plochá květenství přidávají zahradě jinou texturu, takže výsadba působí pestřeji a profesionálněji už od léta. Rozchodník je skvělý pro slunná místa, šetří vodu a později nabízí silnou strukturu i květy, které vypadají výborně až do podzimu v záhonech. Pivonky patří mezi nejkrásnější májové trvalky, protože jejich velké květy působí luxusně a po usazení se vracejí rok za rokem stále silnější znovu. Když zkombinujete různé výšky, tvary listů a časy kvetení, získáte záhon, který nepůsobí ploše, ale plně a promyšleně po celou sezonu vaší zahrady. Tyto trvalky nejsou jen krásné, ale také podporují opylovače, snižují množství prázdných míst a postupně vytvářejí bohatší, soudržnější a živější zahradu pro vás. Jestli chcete, aby zahrada letos i v dalších letech působila nádherněji, začněte s výsadbou právě v květnu a sledujte ten rozdíl každý den.